Budu pokračovat ve hře Second Samurai na Megadrive. Už bych tam měl mít funkční verzi, minule mi to chcíplo uprostřed. Uvidíme, jestli tentokrát to půjde. Já si tam zadám ten kód, kde jsem minule skončil. Ten jsem teda ještě neskoušel, ale mělo by to fungovat. Zkoušel jsem jiný. Takže tady si dám password. A no 13. No 13. Potom je tam PGJ. PGJ. Oho. Očko neboli nula. Snad se to nerozlišuje. A start. Teďka pro jednoho. Jo, jsem tady. No tak tohle je lehkej boj teda. On se ani nekreje. Sežereme jabka zbytečně teda, když mám plnou. Je se ten samej, teď ho takhle krásně jednoduše sejmu, tak to je jednoduchý. No, myslím, je to teda mnohem složitější. No, radši si tady nazbírám, co to je? Skočila socha na hlavu. Radši si nazbírám nože, jsem chtěl říct. Teď už se bojím soch. Tak já si odemknu. 11 demižonů mám sebrat. Vypadá takový jako míru milovný, že nic nedělá. Ale podezřelá věc, kterou si seberu. Už jo, tak nic. Tady je respawn. Kuře. Zatím tady bude boss nějaký. O. A tenhle už se kreje trošku. Dokonce i na mě útočí, proč má ten kýbl na hlavě? Jau, to jsem si to kuře měl nechat teda. No tak tohle už vypadá jinak, no. Tady už je zase nějak moc tuhej. On mě dokonce chce zabít, jakože vážně. No, ty jodu tři. Životy, životnosti. Kolik mám životů? Taky tři životy. Já vlastně asi pokračuju. Ten kód má v sobě všechno. A kuře, tak to je dobrý. Co je tohle? Ninja. No, ninjové tam byly taky, to je vlastně to samý, akorát, že je jinak barevný. Jo, jsem on přehodil a ještě než dopad, tak jsem ho nakop. Teď se nedá dělat žádná pořádná chmatová taktika. Než vždycky tenhle můj páprda něco udělá. Já jenom chci zmáčknout a taková pomalá animace. Musí být okamžitý. Jo a tady jak jsou ty dvě cesty, tak to vlastně je to, že když se hraje pro dva, tak ten druhý jde tamhle nahoře. Pak se zase spojí a jdou dokonce i spolu. Zajímavá věc. Já nemůžu nahoru nebo co? Ježíš, zase ty ptáci. Co ty tam děláš? No. Aha, tenhle nemá meč, ten hází kudly, ale tady je blbý to, že já jsem zjistil, že... Jsem zjistil už předtím, že jo, že... Teď jsem to chtěl právě říct, ještě jsem se k tomu nedostal. Že nějaký ten diamant můžu sebrat. On se z něj stane demižon. Že tady, i když jsem ho nikde neviděl, tak se tam chci jít podívat. Protože tady může být, třeba tady za tím člověkem může být demižon a vůbec to není vidět. Dělej krok ke mně, ať to nemusím řešit. Ne, neudělá. Tak. No a je tam, opravdu tam je. A je třeba, no to snad ne. Třeba není povinný, ono je tam někdy víc, než je potřeba.
nekonečno ptáků. No, tak. Tím tohle tu hru nejvíc kazí, že je tam nekonečno nepřátel. To je prostě hrozný. A ještě jak se tam rychle objevujou. Kdybych bylo nekonečno, ale neobjevovali se aspoň tak rychle, jak by to ještě jakž tak nějak šlo. No, látit nahoru můžu jenom, když neskáču. Když skáču, tak nemůžu. Tohle si teda rozbiju, když už jsem tady. No a co já s ním? Můžu jenom sem, skočit mu do rány. Teď tady férově zmasit. Ještě 3 demižuny. No, takže tady nic. Tady. Musím dolů k ním, což mi teda nevadí. Či si ještě čeknu tohle. A už k ním ani nemusím. Zmaseno, sežráno jabko, tohle mi asi vystřelí na hlavu, je jasný. Kopačka je silnější. Odkoplo mě to do ptáka. Kolik? Ještě 3, teďka. Sopka. Pod sochou. Tak jsem si myslel, že tady to nebude. Si vemou mečisko. Nožisko, sošisko, demižunisko, no, tady o tom stromě by se měl jít, no, ale tady asi ne. Já chci tamhle ty, anebo nechci vlastně, tam nic nemůže pořádný obejít, ale chci, já tam musím, tam něco musí být, protože já nemám demižuny, jestli jsem zase někde nepřehlíd nějaký. Jak ho mám asi trefit, když on seká pod sebe, no, to mi vysvětlete. Tohle to vymyslel, sekání pod sebe, když držím nahoru ve výskoku. Nevím. Jeden, a tady bude druhý. Tak, můžu jít. Tamhle. Se nemusím... Nemusí mi být líto, že jsem to nevzal, tady to. Poslední, protože tam stejně nebude. No, kuře by tam mohlo být. Ale to tam nebude, tam bude náhodná blbost, že jo? Tady byly 2 náhodné blbosti, tak tady bude 3 náhodná blbost. Stejně to zkusím, já stejně tady spadnu. Takhle, já jsem chtěl ještě vyzkoušet skočit nahoru úplně, a to zase nepůjde, to by bylo za obrazem, to tady ještě nebylo. Nejde. Tak a už na to kašlu. Kuře, nekuře. Hele, kuře. Ježišmarja. Tohle bose znám, ale omize byl těžší. Aspoň teda tam byla díra dole. Tam se nedalo skočit úplně dolů. Musím čekat, až tady přiletí tohle demižon, rozbiju ho a ono to sejme. Jo, jde i dolů, jo. No prčit, jo, trefilo ho to, dobrý. No tak to bylo úplně primitivní, tohleto. To byl jako závěrečný boss, jo, tohleto. To se teda moc nepředvedli. Radši to budu vyžírat tady nahoře, to je... Ale kuře, to je mnohem víc. Odměňující. Lartidot. Zajímavý heslo, docela čitelný. No, 2100 duší. A hele. Tady je tenhle ten boss, který tady vůbec nemá být. Ten má být v prvním světě. Takže... Teď ho mám trefovat. Takže ho to nějak tak polotrefuje.
Já ho trefím několikrát a on teprve potom zaleze. Ne, že na každý. Já si myslím, že ho netrefuju právě, jo. Musím asi dvakrát kopnout, aby jednou zalez. No a potom, až zaleze úplně, tak by měl začít skákat. To nevím, jestli bude stejný, nebo jenom rovnou vcípne. Podle mě rovnou vcípne, nevím, co mě teďka zabilo. Bude skákat? Asi bude. To je nějaký ticho. A je to tady. Jajá, ty jsem měl jenom proběhnout, jsem neměl mlátit. Teď jsem to udělal blbě, tak stejně mě sejmul. A nevím, to si budu dělat po Karlovsku. No nic. Tak pojď. Šanci, protože už vím. Jo, tohle to zabíjí. On vždycky, jak se posune dolů, tak mě to tak jako nakoplo. Jsem si myslel, že mě klepnul. Teďka mě trpí úplně nesmyslně, že se ho dotknu. Kaubu zabijet i takhle. Pět úderů, aby jednou klesnul, to není dobrý. Co to je? To je nespravedlivý tohleto. Tak já nevím, co tady mám dělat s tímhle blbčem. A už mám zase jenom dvě čárky. No a proč propadnu až dolů do háje, Jimmel Hergot, sakra krucinál, kdo to vymyslel, jakou blbost. Mám, no teď se bojím propadnout, já mu chci spadnout na hlavu, abych ho mohl vyškolit. No, až teď to jde. To mě jako ubralo to, že s něj slezu na stranu. Tak to mi ubere životnost, jo. Já tomuhle nerozumím. No opravdu mě to zabije. Já s něj slezu dolů a jak slejzám, tak mě to zabije. Tak mě to zraní. No tohle vymyslel opravdu nějaký pakůň. Ne, nemůžu z něj slejzat, musím prostě skákat. No a co teď tady budu dělat? Zabije. Ale mě ani netrefí. Jsem metr nad ním. Stoup se mu na roh držky, takže mě trefil. Kašlu na ně. No, ale já nebudu to hrát, nebudu. Normálně bych teď šel dolů a mlátil do něj. Ale to nemůžu udělat, protože tam bych propadl až pod něj. Zablo by mě to. Tak to budu dělat takhle lamácky. Potom až bude skákat, tak udělám karlovskou metodu asi. A to je blbost. To se mi moc nechce. Mně přijde, že to bude efektivní. Toho chci skopávat, to kopání je účinný. Au. Ještě teda si to načasovat, abych ho vůbec trefil. Už neměl cenu tam něco se snažit, jo. Zapně. Tak, parchant jeden. To byl ale blbej boss, takhle zmrvený. Zlatej amigácký teda. Opravdu, že jo. A
to se snažím brát jako... Jako to neporovnávat, ale to se nedá. Prostě když tady dělají takovýhle naprostý blbosti s tím. Nemůžu s něj slíst, aby mě to nezranilo. No. Jdeme dál. Tak, konečně se bude snad chvíli klidu, jestli nějakou opičárnu totální. Ptáky. Ta koule je aspoň pěkná. Když mě tady... Co to tamhle nahoře? Tamhle nahoře? Tam něco je. Ježíš, další koule. Už se mi přestávají líbit. Jako vzhledově jsou dobrý, ale... Nemůžu, jo? To je jednoduchý. Mě zapte. To na tohle poslouchej. Když jim tohle řeknu, tak to splněj. Takže musím skočit tady na toho plaziče. Sejmuj ho. Vůbec nehážu nože. Budu v klidu. Nebudu, samozřejmě. O milimetr mě trefí. Ale jabko mi pomohlo. Tohle vypadá bosácky, on se hejbe. No, to je taková ta klasická socha, která seká. To by mě nemělo vyděsit. Mě zmizlo jabko, jsem čekal, až podsekne, a to jsem tam už mohl. Což na tebe pošlu taky kůdlu, když ty, tak já taky. Portál je někde, kdo ví, kde nahoře, a trefí mě, když jsem dole. Jsou lehký, když je tam, když mám meč, když nemám meč, tak jsou taky lehký. Tady to vypadá bosácky. Tak teď jsem zvědavý, co tady bude, doufám, že něco lepšího. Kýbl na hlavě. Akorát fialovej. Žhavý meč. Aha. A došel mi meč. Není dobrý. Nežhav. Teď to přeskočit. No, to dělám. Teď já umíš tohle? Pojď prosím tě do obrazu. Co je tohle to zase? Zase se mám rozčilovat. Jdu pryč. No, to nebyl boss, to byla lama. Zabito, sežeráno, nesežeráno, teď mě to sekne, tamhle mě hryzne plazič, tam už nejdu. Kurze by se mi hodilo docela. Takže sbírat nemusím, že když mám maximum. Tak, už musím. Nechci to. Můžu jít nahoru, můžu, ale můžu jít i dolů a dokonce musím. A já se tady ho dotknu hlavou a zabije mě, že jo? Že ho radši nejdřív oddělám. A pak tam jdu. Budu muset jít asi ještě dál. To tak vidím. No jo. Že já jsem mohl jít i... Já budu muset jít zase zpátky, já jsem měl jít horem spíš. No ale ono to je dno. Stejně bych musel někudy zpátky a potom zase tam. Nechci ani vědět, co mě zabilo, nějaký muž od někač vyletěl úplně divně. Ještě dva demižony. To vydržel dvě nohy. Tak, můžu jít. Zabito, sežráno všechno a tady vypadá, že bude zase nějaký boss.
bude známý nebo neznámý? Tohle to bude normální ninja. No, to je žhavící ninja. A tam ten možná taky žhavil, jenom se k tomu nedostal. On žhaví. Já to slyšel. Ježíš, on žhaví jinak. Ne, nebudeš si tady žhavit lepku. Ale mám dojem, netrefuju. Tak, vyhodil kuře, sežráno, doplněno. Můžu pokračovat. Konečně mám meč. Bez něj jsem jak bezrukej. No, tady budou samý blbosti. I když blbosti, on se to hodí. Tak, a tady bude určitě boss. Vypadá to dost divně. To vypadá, že je hlavní konečný boss. Tohle napsal jen Anize. Ježiš, ruka mě zabíjí. Mě zabíjí, ale já ji zabíjet nemůžu teďka. Jo. Vypadá sice trošku jinak. Je trošku namakanější. Anize to byl takový sumec. A co s tím? To nestíhám. No, občas ho trefím. Musím zničit tu ruku. Ale nejdřív stihnout, že jo? Když jí má dole, tak seknout. Já nikam chodit nebudu. Může mi ji nedá na hlavu. Zase je to celý splašený. Tak, má po ruce ještě tu druhou. No, to koukám bezpečný. Ručně. Dokonce dvakrát jsem ho trefil. Jeden zátah. No, jaký výdržný už by měl cítnout. No tak teď jsem byl přesvědčený, že už mu upadne. Tak. To je fusa červy, že jo. Ale musím ho sekat do držky nějak, nebo... Nebo co mám sakra dělat? Kuře! To jsem přesně potřeboval. Jo, oko. Oči po mně vyflusne. Který dělají plamenomety do stran? Teď skoro nic nevidím. Budu mlátit to pravý. Bych do něj měl kopat, to je účinnější. Vůbec nevím ani kde jsem, skoro. To už bych nevěděl, co dělám. Tak, už jsem mu je nasadil, teď bude se plivat červy. Ne, se oči, jo. Že já chcípnu. To není dobrý. Teď je po mně. Tady mám strašně málo místa. Nula životů. To půjde zase od začátku. Já nemám meč. Tak to je super. Takže to asi nedorem. Tak koukám. A nebo po Karlovsku na ty oči musím. To bude asi lepší. Tak tohle je nudná část. A nebo nožem, abych je mohl sejmout. Ty oči. Jo, takže tady v tom místě mě prostě asi nezabije. Takže tady můžu sedět a mačkat. Tak to ten meč je teda stokrát účinnější.
Ne. Co bych koupal takhle šikmo? Já tady začínám vymýšlet blbosti. Tohle by mohlo být účinný, to je takový štyko. Tím ho nikdy netrefím. Já tohle. Jsem ale moc blízko, se mi zdá. Či půjdu dál. Takže až vypusne ty oči, tak budu hlava nehlava skákat, protože oni, tam mám strašně malý místo mezi těma očima, kde se můžu pohybovat. Takže on mě stejně trefí. A nebo bych musel být strašně opatrný, to se nedá, ještě když tam fluše ty ohně. To začne být hrozně nepřehledný. Tohle opravdu ale ne. To nebo že hráli ty autoři vůbec tu originální hru. To je zase to, že dělají to samý a dělají vlastně úplně něco jiného. Něco jsem sežral. Nebo ne, to byl jenom ten takový zvuk. To byl jenom takový zvuk. Kuře! Ahle, mám tady dvě kuřata, paráda, můžu... Ono mi zmizlo! No, chcem na to jít po Karlovsku, jsem si říkal. Já ho netrefím ani po Karlovsku. To asi nepůjde. Určitě nepůjde po Karlovsku, má málo. Prostě tady se snažit být dobrý, no. Prčic. To asi nevyjde tentokrát. No, jsem dál. Zase vypadne. A už mu boukla hlava. To se mi to jenom zdálo. Bouknu já hlavně. Co mi zdál nebude. To záleží, kam ty oči skočí, to nemůžu reagovat tak rychle. Nebo omlátit pěstičkama, a to bych tady byl týden a stejně bych chcí. Game over. No. Dobrý, no. A víc jsem měl mít ještě připojení, ne? Jsem to... Minule jsem to hrál, jsem se tam navolil. Podíváme se na option. Option říkám. Životy, obtížnost, ne, to jsem měl jenom životy, aha. No jo, tak to je naprd do prčic. No tak já bych si tam dal, jenže to se musím podívat na ten, na ten. Asi nepodívám, že jo? Podívám. Se můžu podívat na video, který právě nahrávám, to je dobrý. Takže tam si najdu ten kód, který mi to snad dalo. Takže tady si dáme... To tady je jedno, co si dám, když tam půjdu přes kód. To je značený. Takhle, takže tady si dám jenom password. Tak, já si ho najdu v tom videu. Tak budu se hrát celý ten level. A pak tam jenom normálně chcípnu. RS U. To jste mám označený v okno. R. S. U. F. D. N. F. D. N. M. I.
si start pro jednoho. Prčic. Ježíši Kriste, počkej ty blče, ještě jsem ani nezačal. Už do mě řeže. Je další nesmysl. Co objevím ve hře, ani nevím, co se děje, už po mně jde. Jste nám za označený oko, po třetí, během minuty. Takže po Karlovsku víme, že už to nepůjde, takže budu muset opatrně. Zase mě to zprasilo. Dobře, nechci se nechat zabít, tak tě za trest nechám žít. No, zprasil mě tenhle ten. Já se možná nemusím tolik bát, oni asi celý dojdu nějak. Dá mi tohle to něco? Meč. Čtyři kudly, pět kudel. Nebude to jít tam ten boss ještě, doufám, který mě tak rozčiloval. Už jsem doufám dávno za ním. Právě tenhle kód je možná za ním. Jdeme dál. Au, přetáhni přes palici. Tady si dáme ninju, nebo co to bylo? Jo, to je ještě ten taký blař. No a stejně mi sebral meč. Vlastně, asi nějaký takový to spravedlivý. Že on mi skočí na hlavu, ať to mi ubere, že jo? Nebo něco takového tam určitě bude. Ježkovi zraky vyléz, prosím tě. Jsem skákal, ale ono se to rozhodlo neskočit. No jak to? Normálně to skáče vždycky a dělám, co dělám. Když jsem skrčený, tak to neskáče. Kdybych se možná skrčil, no dobře, budu tomu věřit radši. Když jsem musel se rozčílit. Tak, no to je všechno v pohodě. Než se to rozhodne udělat to, co chci. Tak, teďka to udělám jinudy, že půjdu horem, vrátím se spodem a přijdu horem, ono je to úplně jedno. Já jsem myslel, že ho zastavím tím, jak do něj seknu, že přestane dělat to, co dělá, on to nějak nepřestal, nebo to udělal moc rychle. Tak, teďka musím semhle. Tak. A zase zpátky. To už je pohodička. Co to? Tady něco bylo. Něco jsem zežeral, se mi zdálo. Bylo kůře, anebo jabko. Spíš kůře bych řekl. No nevím. Bude ninja, ne? Potřebuji se sekat tím mečem, dokud ho mám. Škový zrak. Je mi opravdu usilujou o nervy. Já ho nechtěl zahazovat, já jsem ho chtěl seřezat. No, už nemám meč, tak už je to o ničem. Tak, aspoň, že mi dali kůře. Tak už mám zase mečisko. Tady si zapnu respawn. A tady můžu jít dál.
Když jsem tady u bose, je teda divný, že předtím, když jsem byl u nějakého bose, tam jsem umřel a objevil jsem se znova. Tak jsem normálně pokračoval v té fázi, kde ten boss byl, a tady zase od začátku. Zkusím takhle zvenku, když nejsem kleknutý, se to nebude brát víc. No, mně to bude brát víc. Ještě můžu tohle, hele, já můžu zabít takhle moře. No tohle aspoň trvá normální dobu, a ne? To s tou... Beze zbraně teda, ne se zbraním. To má půl hodiny. No dobrý no. Tak jo, tak jdeme beze zbraně. Ti to asi takhle tu skopávat, až sem jednou za rok přijdeš. Tak. Aspoň si budu trénovat na ty oči. A nemám ty oči dělat pěstičkou? Červy. Ty mě tady zrasej, ale pak dostanu kuře, takže to mi moc nevadí. Jak se tomu mám vyhnout? Možná prostě jít někam na stranu. Zatím mi to vychází. Teď to zase vůbec není důležitý, když dostanu to kuře. Škoda, že mi tam nezůstane to druhý kuře. A druhý zmizí. Ano, škoda. Tak, oči. Mě tady budou vraždi. Kdyby aspoň on útočil normálně rychle, tak bych mohl ještě říct máčku, tak ještě potom utíct. Se tam natahuje 3 hodiny. No, ono to skoro tak nějak napůl jde. No, takhle netrefím vůbec nic. Kdybych to zkusil nějak takticky. Ne, nedošáhnu, anebo vlítne do mě, no tak. Nějakou taktiku tady na to mám použít. Nejde, to prostě nejde. Nevím. Nebo mít meč. Nebo to dělat hodinu, tak dobře. Zkusím to hrát hodinu. Zkusím bezpečně. Zkusím bezpečně zaútočit. Třeba to má nějakou taktiku, jen to neumím. Což je to nejpravděpodobnější asi. Teď se mi to docela dařilo. No, jestli jsem ho trefil teďka. Au. To, když on trefí mě, tak to si všimnu hned. Jako po druhý mu je zacpat, to by ještě šlo, ale... Po třetí. Po třetí je to naposled. No. Dvě čárky. Ani ne. Jednu. Ani se radši nebudu dívat. To nemohli by ty oči dát ještě blíž k sobě. Abych věděl, že už vůbec nemám šanci. Jaký bylo řešení. Nebo kdyby skákali aspoň pořád stejně a ne náhodně. No, takhle když kopnu jednou za týden, tak to v životě neudělám. Já myslím, že jsme tady skončili. Takže 3 hodiny teďka zase budu zabíjet ruce. Ach, já jsem myslel, že když ta polovina hry,
když si to vezmeme, byla docela v pohodě. To bude pokračovat. Pohoštně. Já už ani nechci tohle dělat. Je tady na to nějaká strategie, co mám dělat. A ne jenom tady stát jak pako a nechat se zabíjet. Kdyby se nehýbal takhle splašeně jako magor, tak tady jde něco vymýšlet, ale jinak to vůbec nemá smysl. Ještě má životnosti, že tady musím týden zabíjet do té ruky, kterou ani nenechá chvíli na zemi, že bych k ní mohl přijít a zničit mu. Trefit ho víckrát. Ne, to nemá vůbec smysl. To vůbec nestihnu, akorát mě trefí maximálně. To hrát na obě strany. Tak jako zjišťuju, že je to jedna z her, na který opravdu nemám nervy. A to je jedna z mála her. To je tak asi jedna s celkem dvou. A to tu si tu první ještě nepamatuju. Zatím, co jsem tady bude hrát. Jestli ho teďka nezabiju, tak já už to pokoušet nebudu. Dám tam to video a podívám se, jak ho zabijí. Uvidím, že je to úplně trapně jednoduchý. A pak už tu hru nechci nikdy vidět. Červíci. No, tohle byla snad poslední várka. Nedá kuře, asi sežeru obě. A teď teda opravdu nevím co. To zkusím pěstičkama nebo... To bude trvat díl, ale třeba to bude bezpečnější. Tím se nikam nedošáhnu. Jestli zase si pustím to video a uvidím tam, že tam někdo hraje naprosto po karlovsku bez jakýkoliv strategie, prostě skáče a mlátí. A je mu jedno, že ho někdo trefuje. Tak už opravdu nevím, jako to bylo u toho Joe and Mac Cave Ninja na NESu. Na čem to bylo? Myslím, že na NESu. Člověk se snaží přicházet na to, jak se to má hrát, pak zjistím, že stačí jen prostě mlátit. Budu víc se nestarat, nic tam nevymýšlet. Tak tohle je opravdu zábava. Samozřejmě teď to hraju blbě, to vím. Takhle se to hrát nemá. Ale aspoň žiju ještě chvíli. Takže se na druhou stranu nemůžu si stěžovat, že to není zábava, když to hraju blbě. Tou pěstičkou já si nikdy nezbiju. Mám takový pocit. Ale zase na druhou stranu žiju. Mě dlouho netrefili. Jenže to mi zase za chvíli dojde místo na harddisku tímhle způsobem. Ale asi to takhle půjde. Bude to sice nejtrapnější poražení bose, nebo části bose na světě. Ale možná se to i může podařit.
Zase. Co by tomu chybělo? Tak buď... Au. Buď tady chybí nějaká moje... geniální strategie, já nevím, co dělat. Čím se to dá krásně. No, už mě začíná bavit. No, tak super. To byla asi náhoda, že mě netrefovali. Úplně by stačilo, aby ty oči neskákaly náhodně, ale zleva doprava vždycky. Došli na konec a šli na druhou stranu. Bylo by to úplně v pohodě. Ne, stačí tam dělat takovouhle blbost, že je to náhodný. Ne to vádí. No, kdybych aspoň chodil rychlejš, nebo oni skákali pomalejš, nebo něco. Je tady já, když vidím, že už jsem moc pod ním, tak už tomu ani neuteču. Že se nemůžu dovolit něco zkoušet na něj, to oko. Životy, nebo trošku víc, než jsem měl předtím. Tak jestli tohle to přežiju, tak to teda nevím. Jako byste mohli podskákat, no, teď už jste to zkazili, divoči. Nejsou opravdu blíž, sakra. Ne, po mně. Takže ani tímhle nejtrapnějším způsobem to nejde udělat. Tak já budu muset opravdu skákat. Ježišimaria, mám ještě život. Moje nejoblíbenější hra. Takhle zkažená a ještě u ní říkají, že je to super hra. Tak tomu opravdu nerozumím. Teda, že by všechny ty ostatní hry byly tak strašně špatný, že tohle mezi nimi tak strašně super hra. Opravdu tomu nerozumím. Co je tohle za blbost? Někdo mi to vysvětlete. Prosím vás, nahrajte někdo nějaký let's play a ukažte mi, proč je tohle to dobrý. Chodit k těm rukám a ničit je jako na Amize, když jsou dole, nemá smysl tady vůbec, protože jsou tam mikrosekundy. Skákat nemá smysl, mě zbije. Možná tady mi nevadí, že mě zraní, když tam mám potom kuře. A tady 3 hodiny do něj mlátit, takhle trapně, to je trapný. No tak a nic jiného mě nenapadá. Kopačkou, zmasit i sebe. Dobře, tak tohle se má udělat kopačkou s tím, že mě prostě přizabije, ale potom dostanu kůře. To je asi ta taktika, že teď žádná není. Prostě nechat se zase přizabít. Ale taktika u očí... teda nevím. Kůře, tak... tady musím taky skákat, protože... viděli, to úplně k ničemu. To už žádný kůře nedostanu. Tak. A tohle se mi má povíst ještě jednou. A ještě jednou.
ještě províc zázrak. Ještě jednou. Mně připadá, že jsou ty oči opravdu blíž. Zkusme změřit na tom monitoru. Tak, jestli ještě jednou, tak už opravdu nevím. Konečně, co teď? Jak tohle vymluví jednoduchý? No to už nemůžu stihnout, přece na druhou stranu. To ani neodbouchnu. Jak to mám stíhat sice? Když už to konečně stihnu, tak to zase nestihnu odprásknout. Jenom takhle zkusím. Zázrak. Já jsem ho sejmul. No, congratulations. Vyhrál jsem, všechny jsem zabil. Tak já už jsem to hodnotil minule z pohledu člověka, který to hrál na Amize. A má to za jako nejlepší hru na Amize, která se mi nejvíc líbí ze všech her. Prostě moje nejoblíbenější hra na Amize je tohle. Tak z takového pohledu je tohle prostě úplně příšerná věc. Má to krásnou grafiku, líbí se mi tam, nevadilo by mi ani, že ta grafika je jiná. A nebo jako, nechápu to, ale je to hezký, aspoň. Ale co mi tam vadí, je to ta hratelnost. Vlastně i ta grafika by mi vadila. Když si vzpomenu na toho bosse, toho kostlivce, jak mu upadává hlava, to je úplně strašný. Tak nevím. A bylo tam vidět, že první svět je vlastně největší část téhle hry. A druhý a třetí to už je jenom jak snad jeden level z těch předchozích, je kraťonký. No ale ta hratelnost a to, co to tam vyvádí, to je prostě strašný. Kor teďka, já už jsem si myslel, že mě nic nepřekvapí, ale ten boss, který ani nepatří podle mě, já už si to pořádně nepamatuju teda, ale myslím si, že ten boss, jak tam jezdí, jsem tam a já ho zabijím do země, tak ten vůbec nepatří tady do té poslední éry, ten patří do prvního světa. A to by nevadilo, ale že mu slezu z hlavy a tím, že slezu, tak mě to zraní. A takový blbosti, že jako já jsem nad ním, na té plošince a potřebuji se tou plošinkou propadnout jemu na hlavu, kterou má trošku níž. A místo toho, aby se tohle stalo, tak já propadnu až do něj a zase mě to zraní. Takový vytáčecí věci, no a ten poslední boss. A nebo ještě předtím, ty polobosové takový, ty ninjové a tak. A je odhodím za obraz a oni tam původně jsou a nehodlaj přijít, jo, proč? Zbytečný. No a ten poslední boss. Nakonec se na to mělo jít tak, že mám být prostě odvážnej a rozsekat to nohou, že to je účinná, aspoň asi nejúčinnější ve výskoku. Jenže když tam skáčou ty oči prostě náhodně, tak to je dost těžký, ale to bych ještě pochopil bych, že to teda neumím, hraju to poprvé, nemám to na cvičení. Ale to jsem měl i Second Samurai na Amize někdy a nikdy mě to takhle nevytočilo, neotravovalo. A už opravdu jsem to nechtěl hrát toho bose. Kdybych teďka umřel, tak se prostě podívám někde na video. A já si myslím, že mám docela dost výdrž. A tohle je opravdu asi jedna ze dvou her teprv, která mě takhle rozčílila. Štvala a otravovala a nebavila, hlavně teď už na konci, teď už opravdu ten boss. Jako, asi jo, asi jsem to hrál blbě, dobře, ale i když něco někdy hraju blbě, tak jsem se takhle u toho nenaštval, takže nevím. Nevím, proč když mají už dobrou hru, dobrou hratelnost, tak to se to nesnaží aspoň nějak napodobit a nechají tam takový blbosti jako tady z té hlavy, když slezu, takže mě to klepne.
A jak jsou splašený ty bossové, některý, třeba ta kytka, to když si porovnám s Amiga verzí, tak to je úplně jiný level. Ta kytka třeba vypadá skoro podobně, ale jak se chová. Dělá i stejný fáze, stejný, to je vlastně stejný boss, dobře předělaný, ale celý je to splašený úplně hrozně. Úplně ztratí tu atmosféru. Nerozumím tomu. Já nevím, tak když mám tu hru vedle a dělám to podle toho a vidím, jak ten boss rychle přijde třeba nebo něco, tak to neudělám třikrát rychlejš, ne? Takže tohle mě opravdu zklamalo. Konec, dobře. Tak tam jsem měl pořád i na ty ruce, co tam látěj. Měl jsem skákat, já jsem zvyklý z her, že hraju tak, že se snažím, aby mě nezranili ty nepřátelé, nebo co nejmín zranili. A když je tady prostě potom taková taktika, kde mám skákat na nějaký ruce, kde on tam běhá zase splašenej sem tam, rychle mlátí dolů, rychle zvedne ruku nahoru. A řešením toho asi je, že mám teda vyskakovat a kopat ho nohou do těch rukou. Ale to znamená, že mě trefí. A má mi to být jedno, protože potom dostanu kuře, když to zvládnu tak, že mě netrefí zase moc tolikrát. Tak to je o ničem. A úplně ta konečná fáze toho bose, to je to, že vystřelí nahoru ty střely všelijaký a jedno oko, a to oko mám praštit. Tak když já jsem na jedné straně a ono vystřelí na druhou, mám smůlu, tam nestihnu dojít vůbec. Jestli to musím nechat spadnout na hlavu, nebo nevím. No takže za mě zklamání teda. Ale hlavně tomu nerozumím teda. Hlavně tomu nerozumím. Je vidět, že je to teda odfláklý od toho, ten první svět, nebo takhle. Celou hru kazí to, že je tam nekonečno nepřátel a furt rychle lezou. Ty části, kde je jich nekonečno, ale nelezou furt rychle, jsou v pohodě. Tam, kde jich není nekonečno, jsou taky v pohodě. Tak proč sakra v tom prvním světě je jich nekonečno a furt lezou, že nemá smysl ani zabít? Zbytečný, kazí to tu hru. A ten první svět je vlastně docela propracovaný a potom je vidět, že ty další dva jsou hrozně krátký, úplně o ničem. A chybí tam nějaký ty bossové, který v té verze námize jsou, tady nejsou. Což bych i pochopil, no. Ale tu hratelnost nechápu. Chtěl bych vidět někoho, jak hraje tohleto. Baví ho to. Od začátku do konce. Pak se podívá na tu amigácku. A ta ho samozřejmě bavit nebude, protože to je něco trošku jiného. A nebo ho třeba taky bude bavit, já nevím. Když může někoho bavit tohle. Že o tom může bavit, to chápu, ale že o tom někdo říká, že to je jedna z nejlepších her, to nechápu. Prostě já to asi uzavřu tak, že to prostě nechápu tohleto. Opravdu to nechápu. To už víc chápu, že někdo hraje Mária a že ho baví ten Mario a že se mu líbí kšiltovka s tím M na hlavě. Už i tohle bych pochopil víc. Takže bohužel zklamání. No nic, takže to bude všechno. Já jsem to ohodnotil průměrem, protože samozřejmě odpad to není. Je to pěkně nakreslená hra. Líbilo by se mi, že to někde se mi nelíbí, že to má jinou grafiku u těch bossů. Někde u něčeho se mi zase líbí, že to má jinou grafiku. Nebo jakože to překreslili z toho originálu, ale trošku jinak. Tak ale snažili se zachovat ten původní ten ráz, což se teda moc nesnažili, no, ale je to občas trošku podobné. Ale ta hratelnost hrozný. Stejně jako First Samurai, jsem několikrát zkoušel hrát First Samurai. To je taky úplně jiná hra. Vypadá to teda aspoň podobně jako Second Samurai. Ale tam je ta hratelnost taky úplně jiná. A kvůli tomu se mi to nelíbí. Takže prostě já zůstanu u toho Second Samurai na Amize. A toho nic nepřekonalo. Leda, že by přišel nějaký třetí samuraj ještě. Škoda, že s tím dál nepokračovali. Mohly vzniknout další super hry. Takže kde by s tím pokračovali, že jo, na Amize těžko. A ještě ten třetí by mohl na té Amize vzniknout.
No a dneska už by z toho stejně byla úplná blbost. To byla vlastně nějaká 3D Tomb Raiderovina, úplně stejná jako 90% ostatních, takže asi by stejně nic se nestalo. No ale kdyby na tu Amigu ještě vzniknul třetí, to by bylo asi nejlepší. No tak příště se uvidíme zase u další hry. Já doufám, že u lepší než tohle. Už nechci hrát nějaký hry, kde si přečtu, že je to nejlepší hra, lepší než tak. Jestli si asi někdo přečtu, že Gun Force na něco jiného je tisíckrát lepší než ten na automaty. A budu tomu věřit a budu to chtít zkoušet. Tak už se toho budu bát. Ale to si naštěstí nepřečtu. To vlastně nemůžu říct, protože někoho může napadnout, že na tom bude chtít vydělat peníze. A dělá nějaký remake té automatové verze dneska. Tak to by bylo špatný vždycky, že jo? To bych ani nevěřil tomu, že to může být dobrý. No, takže nic. Takže to už se asi nestane, protože na Amize mám nejoblíbenější Second Samurai na hracích automatech Gun Force, co nám tady zbývá. PlayStation, tam Twisted Metal 2. No a tím to asi skončilo. Takže uvidíme se u dalších her.